Rád bych vás pozval na tradiční připomínku výročí 17. listopadu, která se uskuteční tak jako v minulých letech zde v Divadelní ulici u náměstí Míru v Klatovech. Budeme začínat v 17.11, kdy zazní symbolicky modlitba pro Martu a následovat bude projev pana starosty. Poté krátké vystoupení dětí ze základní umělecké školy v Klatovech, které je nazváno Trpké vzpomínky na 17. listopad. No a pak zhruba po 17:30 se přesuneme k divadlu, kde položíme květiny a svíčky. A od 18 hodin bude v sále Klatovské radnice slavnostní koncert, který má název Sametový Karel Kryl, takže jak už napovídá tento název, půjde o písně Karla Kryla v podání kapely Misa. Budu se těšit, že se na tomto vzpomínkovém setkání společně potkáme.